Dobrý den, nevím, jestli mě uslyšíte, ale jsme v Kajkouře a za Kajkourou už totálním hledáčkem tady lovíme tuleně. Takže ochránci přírody nevím, kterýho myslíš. Teď jsem se úplně lek. Chlapci se tam perou. Jsme od nich totiž, co by kamenem dohodil. Je zima. Velká zima. Tady je moře. Po silnici pokračujeme dál do Pictonu, odkud pojedeme večer trajektem do Wellingtonu. Konec.